Vítejte, jsme tu zas. Oho, tak to je cirkus dneska, to abych tu udělal mexickou vlnu, ne? Nejednou jste nás vyzývali, ať otestujeme Kiu. Pravda, ještě jsme ji v testu neměli. Tak to chceme napravit a připravili jsme si pro vás hned dvě, a to stejné. Teoreticky jo, Kia Ceed a Kia Ceed, jenomže tohle je rok 2008 a tohle 2013, takže nečekejte srovnávací test, tak jako pravidelně děláme, ale spíše budeme mapovat terén automobilky Kia, jaká byla, když vstupovala na český trh a jaká je dneska. V roce 1993 se nám sem přiřítila Sepia, pak Šuma 2. No ale to ještě byla Kia každýmu Šumák. No, pak Čeráto. Čuráto, všichni známe. A z řad luxusu třeba Clarus nebo Magentis. No prostě jeden pokus lepší než druhý, teda aspoň co se týče designu. A pak přišel Ceed a s ním přišla nová vlna a Kia tak hodně expandovala v prodeji a stala se velmi oblíbeným autem na našem trhu. No a my tu dneska nemáme dva Ceedy pro to, aby jsme si řekli, který z nich je lepší. Ale zajímá nás, jakou cestu ušla automobilka v rozdílu stejných modelů, ale během 5 let. Kia Ceed první generace je nástupce Cheráta a vyráběl se v letech 2007 až 2012, přičemž v roce 2009 prodělal facelift. Ceed byl tak trochu strašákem pro ostatní automobilky, protože nabízel dost muziky za málo peněz. A jako bonus, a na to hodně lidí i firem slyšelo, má 7letou záruku. Vyrábí se ve 3- a 5-dveřovém provedení a kombi pod označením SV. Ceed nabízí dostatek prostoru a to všude. Vepředu, vzadu i zavazadelník. A ten má v podlaze mraky možná až zbytečných přihrádek. Tohle už je benzínová 1.4 s výkonem 80 kW z roku 2008. S úctou ke stáří začínáme tím starším modelem, to znamená Kia z roku 2008. První moment za volantem, je tady celkem dost místa. To mě vyhovuje. Trošku mě straší ty plasty, které na vás už z dálky svítějí opravdu extrémním dojmem, protože ty už na pohled působí tvrdě. Kdybych zaklepal, tak asi uslyšíme takový ten tupej výraz toho, že zkrátka to je prostě, i ten volant je takový hrozně tvrdý, není to jako nic, co by vás lákalo, je, ošahej si mě, zkamaraď se se mnou. To úplně nemůžu říct, tady mám zatím takový lehký odstup. Myslím, že tady bude velmi zajímavý porovnání právě s novější Kia Ceed z roku 2013, ale to uvidíte až příště. Lehce se to samý odehrává i v rámci barevnosti přístrojů a těch budíků, ty jak jsou fouknutý do takový oranžový, tady spíš i lehce do růžová, tak že by to působilo milým a příjemným dojmem, zatím nemůžu říct. Ale co mě dostalo, je výhled, který je fantastický. Taková panorama kolem vás, skleněná, velký přední okno, velký zpětný zrcátka i prostor, který to na vás dejchá, třeba u spolujezdce s vykousnutím pro nohy, tady za mě, dobrý. No a jakousi prostornost cítíte i v rámci posezu na sedačkách. Ty teda nejsou bůhví jaký, jako že byste si kvůli nim lehli do louže, to zase ne, ale máte dost prostoru jak na tu boční stranu, tak i mezi nohama a volantem, tak i nad hlavou. Tady musím říct taky spokojenost. No a jaký je ten pocit v rámci řízení tohohle vozidla? Tady mě nechte ještě chvilku tápat. První dojem je, že ten motor je trošku hlučnější, a zároveň, aby to trošku jelo, bude potřeba to šlapat. Je to benzínová 1.4, má to 109 koní, takže na standardní provoz to určitě stačí, na předjetí bude potřeba jednoznačně dost podřazovat. Navíc tohle je 5-kvalt, takže musíte točit trošku víc otáček, kolem stovky, pokud jedete, tak už točíte zhruba 3000 otáček a s tím bude spotřeba nahoru. To bylo jasný už v počátku a test přesně ukázal, že tak, jak se říká, spotřeba kolem 6 litrů na 100 km dává se zhruba 6,3. A v momentě, kdy je potřeba třeba na dovolenou jet po dálnici 130-140, tady už vám to skáče přes 8 litrů na 100 km. Na 1.4 to zase není úplně málo. Ale mějte na paměti, že srovnávat to s aktuálníma modelama, s aktuálníma nabušenýma 1.4, to úplně nemůžeme, tohle je zkrátka auto z roku 2008. Když tak jezdím se Ceedem a když tak o tom přemýšlím, říkám si, zaplať pánbůh, že každý tohle auto v základu mělo autorádio.
vlastně ho budete potřebovat při každý jízdě. Protože jestli mě na Seedu něco vadí, a obecně musím říct, že jsem ho měl rád už od první chvíle, kdy nastoupil na trh, to auto se mi zkrátka jak líbilo, tak vlastně i fascinovalo, jakousi drzostí i automobilky Kia, teď konečně budeme dobrý, a ono se to vlastně stalo. Říkám si, u každý jízdy, když si dáte rádio, byť jenom trošku navíc, tak ta stinná stránka Seedu, což je jakýsi hluk a kravál, je tím pádem ta tam, takže si můžeme říct, že k dokonalosti Kia Seed je potřeba si dát hlasitost z vašeho autorádia na aspoň třetí stupínek, abyste to slyšeli, protože pak není slyšet. Dobrý den, tak já couvnu, pardon, my tady máme složitou dopravní situaci. Není problém, ale já si tady couvnu, tady mává jak na 1. mája, všechno v pořádku, marambory v řádku, je to tvoje. Co říkal? Takže k dokonalosti vaší Kia Seed budete potřebovat autorádio minimálně na třetím stupínku hlasitosti, abyste ty kravály, hluky a podobné srandy v autě vůbec neslyšeli. Týkají se jak motoru, tak i podvozku. Co se děje? Jsi nějaká zhrzelá? Jsem popravená celá. Já ti nevím, co si o tom autě myslet totiž. Tak samý toho... dobrý věci, ne? Ale jo... Ale víš co, je to jako když ti přijde maturant k maturitě, no. A ty celou tu dobu věříš a víš, že je to vlastně dobrý maturant, že to má vlastně najetý, že mu to všechno jde, a pak přijde k matuře a vyhoří. Takhle nějak bych dneska zhodnotil test Kia Seed. Tak přece ho nepopravíš, ne? No a to se mi právě nechce, ale tak trošku by si to zasloužil. No dobře, tak to jenom z druhé strany. Co se ti na tom vlastně nelíbí? Hluk. To stoprocentně, v té kabině to není nic komfortního. Úplně jsem se s ním neuměl nějak skámošit, aby na mě sálalo takový to příjemný, jako je, teď se mi tady hezky bydlí. Ale že bych ti konkrétně řekl, tohle je špatný, to zase ne. Takže taková šedá myš, neurazí, nenatchne, ale vlastně to splňuje účel a nejde tomu co vytknout, jo, nic podstatného. Jo, ale totální šedá myš. No červená trošku, jako... No já už ani tu červenou nevidím, já vidím jenom tu šedou tady. Jaký jsou ale zápory, když se podíváme do statistik? Nižší životnost nápravy, přední i zadní, trpí selem bloky hodně. A jinak auto je relativně spolehlivý, tam jako není to nic, jako že by to bylo auto, nízká cena, nízká životnost celkově, to ne, akorát ty nápravy. No jako alternativa v rámci konkurentů možná dobrý, i když mně přijde, že ty ostatní mají takový jako, nevím, takový sex appeal. Co tam máme vlastně v konkurenci? Přímý konkurent Hyundai i30, pak Peugeot 308 nebo Ford Focus. Tak možná to bude věc názoru. Kolik dáváme bodů? A teď to přijde. Já dávám za mě 7 bodů, protože opravdu Kia udělala pokrok oproti minulým generacím. Startovací pozice je dobrá. Tak, nechci být cut, to by si asi Kia nezasloužila, i když musím říct, že mi ta šestka tam skákala několikrát, ale s odřenýma ušima zavřu oko jako u matury, dávám 7. Tak zavřej kufr. OK, tak tenhle zavíráme, ale dost se těším na ten další test, protože to testujeme novější, o 5 let mladší Kia Seed z roku 2013 a tam si myslím, bude ten posun významný. Takže za 14 dní naschledanou u Bělouše.